Pánové, vítám vás tady v našem kulturním domu v Sedlčanech, teda v Hrachově. Co byste nám řekli o své kapele? Zeptám se tady vás, pane. Naše kapela vznikla na přelomu 70. let, kdy jsme ještě všichni byli mladí a rozhodli jsme se k vám znovu po 20-leté pauze vrátit. Zajímavé, velmi zajímavé. Takže vaše kapela už má nějakou historii. A zeptám se vás, jak se jmenujete? Tak náš soubor vznikl, jak již zmíněných, v 70. letech a pod názvem Kvartet Sedlčanka. Kvartet Sedlčanka. A co nám zahrajete za písničku, když už jste vážili cestu až sem? Zahrajeme vám písničku takovou naší, jmenuje se Naše krásná zemička. To bude velmi hezké. Těšíte se na to? Pánové, prosím, začněte. Chytnu jí za zadnici a nalijem si mobit. Na zdraví! A naše krásná zemička, zemička. Naše roda budička, budička. Tam je vína dosti, hej! Je na to radosti, až pojďte vítaj! A má řeka tam přisedá. A naše krásná zemička, zemička. Naše roda budička, budička. Tam je vína dosti, hej! Je nám do radosti, až pojďte vítaj. Krásná zemička, zemička. Naše roda budička, budička. Tam je vína dosti, hej! Jedna do radosti, až pojďte lítaj! Pánové, děkujeme. A nyní... Velice děkujeme, koukám, že je dnes vyprodáno. A nyní předáme... Slovo porotě. Zdeňku, pomož. Kam jdeš? Zdeňku. Zdeňku! Pardon, ta skleróza je hrozná nemoc. Pánové, sprosto národní text, úplně úžasný. Tam nebyly sprosté slova, děvenko. Za našich mladých let to ještě neexistovalo. To holka vytáhla kotníček a my už jsme byli... Na zemi, je to jasný. Košilky vám padnou, teda jedna báseň. Ty účesy, ty už jsem dlouho neviděla, tady tenhle styl. Děkujeme. Ale jako upřímně si myslím, že by se to mělo vrátit do mody. Ty klávesy jste využili úplně perfektně do posledního tónu, takže za mě perfektní. Děkuju. Český šlágrák vyšitej. Byli jste fakt naprosto úžasný, udělali jste neuvěřitelnou show, bylo to dokonalý. Polku tady tančili. Paní kuchařka se na vás přišla podívat a taky vás bude hodnotit teďkon. Jo? Ano, budu doopravdy. Jste úplně úžasný, úplně úžasný. Děkujeme. A jsem ráda, že tady můžu být. My jsme taky rádi, že tady jste. Já si vás pamatuju z jedné takové před
Tak 30 lety diskotéky, no. Je to možné? Je, je. Určitě jo. Určitě jo. Já si myslím, že už jsme se viděli. Já taky právě. No. Takže není, není problém. Když tak volejte na moji pevnou linku. No, blbá otázka, když mi dáš svoje telefonní číslo, klidně budu volat na pevnou linku. Určitě, určitě. Dobrý. Tak ráno, ráno u snídaně, jo? Tak jo. Jináč je mi sám fajn. No, musím říct, že klobouk dolů. Mělo to úplně všechno, co to být mělo. Mělo to halekací refrém, mělo to samohrajku, mělo to krásný text. I ten tanec takový, jako typicky český, se tam našel. Takže za mě jako desítka jasná, jste fakt skvělý. Pánové, děkujeme. A nyní, prosím, uvolně... Ještě chtěli poděkovat našemu kolegovi, který s námi držel basu a naučil nás používat tyhle ty moderní technologie. A je to tamhle náš kolega Martin Ruffer. Děkujeme, Martine! Děkujeme, Martine. A nyní, prosím, uvolněte plac. Další kapela se může připravovat.